tím, že bych byl nějaký zlatý hřebeček. Jo. Ale prostě... Mám to točit? Jo, může. Po dlouhém přemlouvání jsem souhlasil, že vám tady povím nějakou ze svých historek. No, oni nejsou věru moc vtipné, ale lidé se usmějí, nevím proč. No tak, já začnu třeba jednou. To jednou jsme byli asi tak 10letí prasci. No předtím jsme byli ještě mladší, ale to dávno. No a jak nám bylo tak 10, tak to nám za barákem. Barák, to je taková budova, které bydlí lidi a tomu se tak na vesnici říká. Teď už to přechází i do měst, takže spousta lidí říká baráky ve městě. No a prostě za tím barákem naším máme totiž 4 baráky na vesnici. 4 baráky, ve kterých bydlí spousta dětí, s kterými jsme si hráli. A za těma barákama tam rostla kukuřice. Víte, co je kukuřice? Takové to, čeho se dělá třeba popcorn a tak. No tak ta kukuřice rostla za tím barákem. A my nejdříve jsme tam chodili a celý vystrašení jsme vždycky běhli dovnitř, hledali jsme divoké prase. A vždycky někdo zachroptal, my jsme s děšením zařvali a utíkali pryč. Tak jsme to dělali každý den nejméně 3krát. No a jednou jsme tak seděli a říkali jsme si, že už to není sranda, prostě víme, že krochtá ten druhý a víme, že tam to prase není, že nekrochtáš, tam možná je, ale že prostě nekrochtá. Jsme se rozhodli, že bychom mohli jako to prase ulovit, jo. Normálně jsme to chtěli ulovit. Tak teď jsme potřebovali čím ho ulovit, že? Tak co, že pistol asi ne, že jsme si ustřelili nějaké části těla. Tak jsme vymysleli meče. No a teď, z čeho malí kluci můžou dělat meče, že? Tak my jsme zašli do železářství, vzali jsme plechové tyčky, oni byly duté plechové tyčky, a normálně jsme je kladívkem stloukli, aby byly rovné. A nakonec jsme nalepili izolétu. To byly dlouhé mačety. Mačety, takhle dlouhé. A s nima jsme chodili a vždycky jsme sekali tu kukuřici a sekali jsme ji a sekali. A vždycky jsme tam běhali a byly tam už vysekané obrovské kola, vysekané kukuřice. Potom, když to prase jaksi tak nějak zaniklo, tak jsme ty nasekané kukuřice jsme vždycky nosili za barák, tam byl takový trávnatý plácek a tam jsme si z nich stavili stany. Dali jsme špagát, dali jsme jednu kukuřici jako takovou velkou kukuřici, ne jakože takové to, jak jsou na to ty žluté jede většinou, tak to jsme vzali a ono je to celkem tvrdé, se nezdá, my jsme se i párkrát mátili. Celkem tvrdé. Tak to jsme vzali a vlastně jsme si z toho udělali takové stány. No a potom na nás vlastně vletěl ten majitel té kukuřice. Že vlastně jsme to tam neměli dělat, tak jsme dostali stupané. Tak jsme asi rok jsme jako byli z toho podělaní, že? Majitel takový prostě týpek, co tam vlastní 1 000 000 polí, tam jezdí s traktorem. To bojíte, když jste 10letý chlapec, že vás kombajnem převáží. No prostě, tak jsme měli strach. Jo, měli jsme strach, tak jsme to nedělali. Taky jsme nemohli, protože 2krát prostě za sebou ve 2 rokách se nemůže sadit stejná věc. Takže nemohli dát kukuřici a druhou zase kukuřici. Takže oni dali kukuřici, potom nějaký oven nebo něco. A potom zase kukuřici. Takže to jsme zase běhali, zase po kukuřici a no ale jednou to jsme tak běželi a vlastně jsme stopovali prasata zase. A můj kamarád, jo, Kuba se jmenuje, tak on přiběhnul zděšený a říkal: mám důkaz, našel jsem tam vajíčka. Vajíčka.
vajíčka? Prasečí vajíčka. Prasečí vajíčka. Tak to jo, tak to jsou tam prasata. No a potom vlastně on se vymlouval, že to neříkal, že? A snažil se to svést na Ondru, nebudu říkat jeho příjmení, ale jmenuje se podobně jako Fíkus. Jo, prostě jeho příjmení je podobné slovu Fíkus. Já to nechci říkat, protože někdo by ho mohl znát a potom by mu řekl, on tě tam pomlouval, říkal, že jsi viděl prasečí vajíčka. A to přitom byl ten Kuba, jo. Já si to pamatuju, takže vím, že to byl on. No a vlastně on to sváděl na toho Ondru, který je úplně chudák a já ho lituju, ale od té doby ten týpek, ten Kuba, co to sváděl na Ondru, se na všech akcích a na všech takových zábavách představuje jako Ondra Fíkus. No a to je vlastně celá historka.